BioShock zadarmo? Tak dám si! Dámy a pánové, vítejte u dalšího game review na Free Epic Games. Máme tady celou sérii BioShocku, kterou já jsem už několikrát dohrál. Je to jedna z mých srdcových záležitostí. Proto vás tady nebudu zdržovat nějakým intrem, tyhle, a ukážu vám, jak ta hra prostě funguje, jo? Čekuj tu graphics. Tohle to je strašně stará hra, ale je brutálně nadčasová, protože by se dala hrát i dneska. Ale počkej, já ti najdu nějaký super okno, abych ti demonstroval, kde se vlastně nacházíme. Čumíš, vole? Jsme normálně pod mořem, jsme úplně na dně oceánu, kde máme svoji vlastní civilizaci, jo, bejku. Jo, nejto prostě úžasný? Až taky ale prostě brutální prostředí, celý je to pod vodou. A mě teďka volají pořád tyhle dva rivalové, který se mezi sebou chtějí být. Tak, nechci utrácet to prachy, takže já to haknu, jo? Já jsem normální hacker. Tak, je civilizace, která se rozhodla, že nebude utlačovaná prostě vnějškem, to znamená, že tady se shromažďují umělci, géniové ze světa, aby nebyly omezovány zákony a pravidly, tak si udělali svoji vlastní civilizaci tady, jo? Takže vás to trošku hod zvrtlo a stalo se z nich tohle. Jo? Takovýhle jakože mutanti skoro, jo? Je to kvůli tomu, že oni mají takové super schopnosti, které já mám mimochodem taky. Plazmidy, jo? No já si dám injekci, vole, a mám místo ty, vole, ruky hnízdo na vosy. Geniální, ne? A jen si trošku za vosičku, jo. Ať je dorazím tady shotgunou, paráda. Jo, bohužel mě čeká pravděpodobně stejný osud, protože prostě plazmidy mají velký vliv na DNA. Nicméně, já se tady zatím snažím celou tu Rapture nějakým způsobem zjistit, co se tady vlastně stalo a případně potom zlikvidovat našeho hlavního protagonistu tady toho příběhu. Víme tomu, že umělci a geniové svojí doby se nemohli třeba dělat různý experimenty, protože to bylo neetický, jo? Ježiši Kriste! A tak si prostě vytvořili svoji vlastní civilizaci takhle pod mořem, aby mohli vlastně své neetické záležitosti dál provozovat, jo? Hele, dám si tady ten chocolate cake za dvě Ečka, ty vole, za dva dováčky, teda chci říct. Co mi tady vťukáš? Tak pozor. Tady ta kamera, ta spustí alarm, takže já ji radši rychle zlikviduju. A už jsme se v tomhle tom. To je crafting. A já mám dost materiálu. Docela mám, ty vole. Já vůbec nekraftil, když jsem to hrál kdysi. Udělám si tady ten hacker. Ale tady mě někdo chce jít pomoct, abych se dostal dál. Počkat. Já tady mám tohle. Lukáš. Tak. Ty retarde! Hele, co stojíš v té vodě, ty nemehlo? To máš, ty, trošku proudu. Jesus Christ. Ty hovado. Nice. Tak. Tohle to, dámy a pánové, to je Big Daddy. Já nevím, jestli to byl původně člověk, ale mám pocit, že ho to tak brutálně znetvoří, že potom musím nosit jenom tohlento. Tohlento chodí mezi námi. Toho já vám chci hrozně představit. A tady ho máme! Big Daddy! Jo? S tím si jako nechceš úplně zahrávat. Ukaž to umíš, taťko! Dej mu co pro to! Důvod, proč neutočí na mě, ale jen na ně, je, že oni ohrožujou toho kida na jeho zádech. To je, nemůžu přijat tak, aby mě náhodou neubral. Počka, tobě tady to neubrý, dá co? Tak počkej. Trošku ti podpálíme S. Oh yeah. Oh. Alarmis. Ale já se z tady toho udělám svého kamaráda. Z tady toho dronu, který na mě přišel, to je kvůli tomu, že jsem spustil alarm. Oh shit. No tak teď už je to v háji. Občas to vygeneruje tady tím způsobem, že prostě už nemůžeš udělat nic. So I'm dead. Tebe zabil mě dron. Zabilo mě hackování. Na zárek, teďko.
Tak. Problém s tím tačkou je to, že on na zádech nemá žádnýho kida. Do prčic. Totiž, když se podíváte sem tady dolů, tak my hledáme vždycky v každém levelu nějaký malý sestry. A tady ty sestřičky nám dávají. Jak se to sakra jmenuje? Eve? To není Eve. Dává nám takovou speciální látku, se kterou právě my potom si můžeme právě upgradeovat nebo získávat tady ty plazmidy, co já tady nahoře mám, jo? Takže je to brutálně vzácná látka, kterou tady chce úplně každý a každý brutálně hantí a proto jí proto je chrání takhle z brutální obři, jako je Big Daddy. Co to tady slyším? Malá sestřička. Tady ty smradi se mě... To prčic. Jo, takhle zvona to schání vždycky ty kraviny z toho. To u mě chci. Ne, v pohodě, já se tě nechci vůbec zbavit. Možná jenom trošku. Dáváš si, co? Ona to prostě z nich vysaje tou injekcí a potom to žere. Proto vypadá tak, jak vypadá, no. Tak teďka snad to nějak zvládnu. Hele, já se tady připravím nějaký trepy. Ne, pojde. Ojoj, oši. Shit, on si to ubral, takže už jde po mně. Tak. Tak, když si to umíš načasovat, tak to je docela v pohodě. Tak a teďka máš na výběr, jo? Sej tu holčičku, buď ji vylutíš totálně brutálně, a nebo ji zachráníš a budeš good guy. Jelikož jsme na křesce svým kanále, tak já tady ji samozřejmě zachráním. Neboj smrade, ti pohladím ty a budeš dobrá. Adam, to je to, co z nich dostávám. Adam, jojo. Teď jsi to tady zachránil a víš co, aby ona to přežila tady, protože to tady buta je nebezpečný. Tak čekám, jdeš, ve? Tady máš domov. Holka, co blbneš? Tak, safe jsou nejtěžší na to, aby se zdolal, proto na ně používám autohead. Good. No. A když náhodou tady máš nějaký trepy, ale chceš tamhle ty luty vzadu, takhle jsmeš telekinezi a zlikviduješ to a potom tu věc zahodíš. Tak, taky brutálně obírá. No ale prostě, tady ta hra má brutálně moc možností. Má to strašně zajímavý prostředí, brutálně zajímavý příběh, který fakt doporučuji vnímat a najít se na to češtinu. Protože, Jesus, co na mě čumíš ty vole? Je to prostě great game, jedna z nejlepších her, co jsem kdy hrál. A ona má dokonce 3 díly, takže pojďme se podívat na druhý díl v tady té série. Tu velkou věc, kterou jsme právě zlikvidovali v předchozí hře, tak za ní hrajeme v tady tom díle Bioshocku. No, daddy. It's you. Vidíš? It's me. Jsem ale jenom ta nejstarší verze vůbec tady těch, takže vypadám ještě docela dost jako člověk. More angels, daddy. This way. Jo, oni vlastně říkají andílci. Když cítějí ten Adam, tak ty holčičky neříkají tomu, že ty jo, teďka vysajou tu mrtvolu. Ne. Andílci. Říkáš něco? There we are. He's perfectly safe now. Remove your helmet. Do odpočtíka poslouchá jako tomu plazmidu, který mu pomáhá právě poslouchat příkazy. Place it against your head. To je takový parádní začátek. Doslova z hlavní hrdina, za kterého hrajete, se odstřelí hned na začátku. O 10 let později. Can you
Okej, okay, oni to tam neříkají úplně přímo, takže teďka nejsem jistý. Jestli ve skutečnosti já jsem ten stejný chlap, který jsem odprásl, nebo jsem prostě jiný Big Daddy? Každopádně rozdíl oproti té jedničce není moc velký. Jsme ve stejném prostředí, máme docela podobné enemáky, zachraňujeme malé sestřičky. Hlavní rozdíl je v tom, že vy máte tenhle ten f***ing vrták! Takže co uděláte, když máte takhle obrovský vrták? No narvete ho nikomu do... Já jsou tady trošku jiný animáci, no, než předtím. Nazdár! Co čumíš na mě? Oh yes. Tak jsem to pořád já. Fakt, že po 10 letech jsem se probral. OK, máme tady plazmedy. A první dávka plazmedu je vždycky nejmíň příjemná, ale člověk se na to časem zvykne. Čemu se směješ? Táhni odsaď! Ty kráso, no. Je to docela masakr tady. Čiže já tady to můžu použít, ne? Jsem se pamatil, že na něco bylo. Ale kolega! Nazdár! Jo! Big Daddies totiž byli původně opraváři celého tady toho světa. Proto on tady takhle pochoduje a proto je tak jako dobře obrněný. Nebyl původně prostě chránič těch malých holčiček. Je to ale blbý, tyjo, plazí se ve vodě, ty víš, mám tady tu elektrickou ruku, co? Jejda. O, hele, nová hračka. Pam, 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 pam. A to není žádná sranda s tady tím, moment. Zales. Je taky zales. Tak. No konečně! Nazdárek! Ajaj. To je velká segra, říkáš, jo? Jesus Christ! Velká segra dává docela do držky. Ty krásno, tak to asi nezmůžu. Tu asi nerosekám. Tyba, to jí ubíjá úplně kulový. Zdrhla. Tak seš úplně blbá! Třeba to tady totálně vytopí. Štěstí Rapture automaticky umí zavírat dveře, když se náhodou vytopí jedna celá místnost, takže pohodička. Další Big Daddy. Který chrání svoji little sister. No řekl bych, že tady to je jako úplnej skvost prostě, tady ta hra. Naprosto dokonalý. Ale máme tady ještě třetí part našeho Bioshocku. How much longer? One goes into an experiment knowing one could fail. Hodně se se mnou baví. He's not moving. He will eventually. I suppose he does. Okay, docela dost podobně začínala Bioshock 1. Pačko, Bioshock 1 totiž začínal tím, že jsme vletali ztroskotali u majáku, do toho majáku jsme vlezli. A ten maják nás potom poslal dolů do podmořského světa Rapture. Tohle to je by the way 9 let stará hra. To bys vůbec nepoznal.
No, nesklam nás. No samozřejmě. Jsem Bůh. Takhle brutální intro, já jsem to úplně zapomněl tohle. Tak, se tady můžu hezky rozhlížet, že jo? No to mi ta pistole vydržela dlouho. Protože tohle ten celý příběh se neodehrává v moři, ale v oblacích. Nyní před sebou vidíte, dámy a pánové, Kolumbii. Naše nové prostředí. A nejsem si tím jistý, ale řekl bych, že ono tam je podobný zátiší, jako bylo v Rapture. Prostě znova umělci se chtěli nějakým způsobem odstřihnout od světa. Vybudovat svoji vlastní utopii. Ale nejpadá to tak, ty Our Prophet. To vypadá, že to bylo něco náboženskýho. Oh well. OK, tohle to je super náboženský. Ten health bar by mohl být trošku větší. Se tak krásně musí přenášet infekce, tyjo, přes nohy. Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism. No to je krása. In the name of our Lord. Fucking money, shithead! It's down there somewhere. Let me take another look. Ještě jsem nebyl zase očištěn. Go away. Nazdar, Čeče. God, byl jsem znovu zrozen. Tebe, když řekneme s kamarádem, sejdeme se ve dvě na náměstí, tak já nevím, jestli to je úplně proveditelný, tak snadno jako u nás. OK, background story je, že pan DeWitt, za kterýho teďka hrajem, má brutální dluhy. Takže k tomu, aby se těch dluhů zbavil, tak byl poslán tady do Kolumbie, aby našel holku Elizabeth a tím svůj dluh smazal. Už jsou ty boty čistý, pane? Jo? Řekněte mi, co tady poplník má jako za účel, tebe, když na něj nedosáhne, pán? Co to tady máte blbě vymyšlený? Prorok Comstock. Tady by se skoro ptal, jak je možný, že v tady té hře potom můžu mít nějaký zbraně. Když jsme v rozkvetlých zahradách, ty všichni jsou plný optimismu, protože máme proroka, který nás povede do ráje. Ale tady zpívající čtveřici, kteří zpívají totálně zadarmo. Si nemůžeš romanticky zatancovat, jako co bys chtěl víc, jsi prostě v ráji. Co je na tady civilizaci špatného, že? Do not alert Comstock to your presence, stop. Whatever you do, do not pick number 77. Stop. Lutess. Who amongst you has tasted the divine? Tady je nové machrio s těma plazmidama. Young sir, young miss, roll up and try the amazing power of Bucking Bronco. To bych dostala šelho testa, ukaž to, já můžu, jo? Bucking Bronco is just a tick. Find the devil, good sir, and cast him out. Do you have what it takes? Mám trefit toho ďábla třikrát. Ech, moh, ne? Co je, proč jsem ho netrefil? Ještě, aby ne. To je dobrý, já jsem viděl fakt nějaký prachy. Takovýhle kolotočárně, ty ve, to není možný. Tady ten nám bude dělat potom ještě problémy, ale to zatím necháme bejt. Heads. Come on, let me through. Heads.
Heads or tails? Tak si pojďme hodit. Tails. Told you. I never find that as satisfying as I'd imagined. Jenom lítají hlavy, jo? Já jsem se rád dostal někam, abych taky jako něco... Co? Já mám na ruce reklamu? You've been sleeping under a rock? 77. Ajaj. 77. That's a lucky number. I'll be rooting for you. Ale neříkali, že 77 nemám v žádném případě vybrat? To je nějaký předurčení, ne? The winner is number 77. Oh, what do you know? Number 77, come and claim your prize. Ajaj. Já to hazem, já to hodím po tomhle chlapkovi. Now, where'd you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass, false shepherd? And we ain't letting no false shepherd into our flock. Show 'em what we got planned, boys. Jejda. Stop him! Stop him! The false shepherds come to lead our lamb astray! False shepherd. Já mám prostě na znamení, o kterém věděli teď všichni, že ho budu mít, nebo co to je? Jesus Christ! Lidi, nebojte se, já... No prčic. Oh, on má zbraň. Ten chlap má zbraň. Já potřebuji tu jeho zbraň. Jdeme na něj. Sep! Ksichte! Oh well. What just happened? Oko za oko, baby, jsem zpátky. Wow. Possession now turns machine and man into allies. Takže teďka můžu i týpky proti sobě takhle dostávat. Teda proti sobě, na svoji stranu. Pojď se mnou. Son of a bitch is in the park. Pojď. Dáme to, pojď ho sejmout. On se umlátí sám. Wow. On mu došlo, že není se mnou, tak se musel prostě umlátit. Dobrá práce, šefe. Hoši, já se s váma vůbec nechci rvát. Já jsem se jenom přišel pro holku. No tak ale doprčit, já jsem vůbec neviděl, že tam je nějaký automat, ty vole. Nemůžu si dovolit, abych byl vysvobozen, takže jsem prostě chcípnul. Wow. It's getting hot. What's going on? Oj, oj. Ty vole, nechoď vůbec ke mně. Oj, oj, ten boukne jak svině. Good. A nová hračka. YOLO. No nádhera. Potřeba bych trošku soli, hoši. Aperitivo. Ukáž to. No ne, the shield. Co poda, co tohle? Jo, tím asi možná se můžu vybírat, jestli chci healy, shieldy, nebo... víc soltů. Dala bych hlavně shieldu, prosím, přednost. A hlavně proto, že to tady mám třikrát, tak dám si asi všechno, no. Oh yeah. Tak proto, jak já už jsem to jednou hrál, tak ono mi to teďka vybavuje, abych si tu hru trošku jako... abych ji nehrál v podstatě od začátku, že? Oh yeah. Wow! Damn hook must be magnetized. Nazdár! Oh yes! Nová super hračka.
Wow. OK, tohle jsem nečekal, že se stane. Já mám teďka trošku elektrizující háček. A prčic, alkohol mě ubírá solt jak svině. Dobře, nesmím chlastat si takže moc. Kam běžíte, pane, já jsem tady. Ty vole, tady totálně zdechnu. Fuh, oj, oj. Ty vole, to je těžký jako kráva. Běž! Já už myslel, že dávno si vybuch, ty! Zdár. Pánové! Vypadalo to, že se s někým chci rvát tady? Já jenom procházím. Jsem tulák. Co to pro boha? To si dá na gauč staženýho králíka, nebo co to je? Někomu jsem nepřišel oblížit. Já jenom procházím. Kluci! Do prčic, co sama mám dělat? Co křičíš? What? Nějaký brutální vrána, men. Prčic. Ty docela dáváš bídu. Jak se ti líbí tohle? Sakra, to je silný. To jsem si dobře vybral. Tak máme nějakou super jeho schopnost, ne? Máme taky házet vrány? Jsem vládce slepic! Hold and release to create a nest trap. Já jsem vládce slepic! OK! Co? Hoši? Chcete taky dostat slepičky? Tyjo, ty jsou dobrý. Jesus, já se to snažím tak jako nějak projít, abych se dostal co nejdál jako k tomu gro toho příběhu, ale on je to ještě pořád docela dlouhý. Každopádně myslím si, že gameplay jsem vás docela hezky představil, co se vlastně, o co tady jde. Prostě běžíte, střílíte, je to narativní, není to RPGčko, nebo částečně jako je, má to náznaky RPGčka, ale pořád je tam spíš takovej straight narrativ, jo. Do toho si můžete vyvázat různý plazmidy, střílet, upgradeovat, no prostě. Hraje se to moc hezky a příjemně. A já tady ten příběh teda vůbec nestíhám, ale on ho to má brutálně silný. On se potom docela hezky jako rozvine, jo, ale tady to, že jsme na začátku přijali baptismus, tak to je věc, kterou jsem totálně zapomněl. Tady máte vrány, ať se ty moje slepičky taky trošku nejedí, no jo. Papkejte, kokodáky, jen pěkně papkejte. Dámy a pánové, tohle to všechno máte teďka momentálně zdarma na Epic Games. Opět je to do čtvrtka, takže nezapomeňte si to vyzvednout, zahrajte si to, podle mě to jako opravdu fajnovka. Několikrát jsem dohrál opakovaně tady ty hry, přestože tyhle mám brutální mezery v příběhu. To bylo tak, já jsem dohrál předtím jako kit, který vůbec jako nedával žádnou váhu na lore, takže mě to bylo totálně jedno. A až teďka vlastně těm hrám začínám tak nějak jako rozumět a dávám tomu jako novou váhu a proto mě vlastně baví je hrát znova, jo. Ale proto já ten lore jako nějak nechápu pořádně, protože já jsem ho hrál ještě v době, co jsem si ty věci nepřekládal. Nejc, uvidíme se zase příště, mějte se dobře a zatím čus!